A mít dobrou sebeúctu znamená taky umět se postarat o sebe v rámci svých možností, prostě nebýt parazit. V tom našem konceptu respektovat a být respektován je sebeúcta nesmírně důležitý cíl výchovy. A řekla bych, že to je skoro takový rozlišovací kámen mezi respektem a nerespektem, mezi respektující a nerespektující výchovou nebo přístupem, že opravdu rodičům nebo lidem jako s tím nerespektujícím mocenským přístupem jde hlavně o tu socializaci, aby se dítě dobře chovalo. Jo? Já to z něj vytluču. Kdežto v tom respektujícím přístupu samozřejmě jde o tu socializaci, protože to znamená jako mít dobré vztahy, je hodně významné pro život, že jo? Ale současně je tam ohled na to, jak se to dítě cítí, jaké má emoce, jaké má potřeby a z toho opravdu jako se odvozuje potom ta sebeúcta. My jsme to nazvali, že to je imunitní štít osobnosti. A je to zejména pro děti, není to samozřejmě 100% ochrana, ale dítě s dobrou sebeúctou bude daleko víc chráněno před nejrůznějšími závislostmi, ať je to drogová závislost, alkohol, kouření, nebo teda jako závislost na hraní her, než teda jako dítě, které má nízkou sebeúctu. Já si vzpomínám, že kdysi dávno dělali nějakou anketu na učilišti a v té anketě byla taky jedna otázka. A sice, co tě nejvíc trápí. A bylo tam jako pár odpovědí, ne jedna, ale docela dost. Nejvíc mě trápí, že nejsem k ničemu. Jestliže toto si o dítě o sobě myslí, tak potom nemá prakticky zábrany jít ven a něco rozmlátit, někomu nabančit a tak dále. Když to dítě s vysokou sebeúctou prostě to neudělá, protože by kleslo ve svých vlastních očích.